Většina z nás tráví Vánoce doma v rodinném kruhu. Neměli bychom však zapomínat na ty, kteří takové štěstí nemají, zvlášť když jsou to děti. Vykouzlit úsměv na tváři dětí z dětských domovů. Takový je cíl akce Strom splněných přání, kterou hostí nákupní centrum Géčko. Zapojit se může každý. Pod stromečkem je hostecká, má tam košíček s přáníčkama, ten člověk přijde, probere si to a vybere si přáníčko, který ho osloví. Jde, dárek koupí a do 18. prosince ho přinese zpátky s kartičkou a 19. prosince přijedou ředitelé dětských domovů a těm předáváme dárky pro děti a ty je dostávají od Ježíška pod stromeček. To je dobře těmto lidem pomáhat a tahleta akce je jednou z nich. Vánoce jsou zkrátka svátky, kdy si mají dělat lidi navzájem radost. A já jsem rád, že je dostatek lidí, kteří jsou ochotní udělat radost v podstatě cizím lidem. Máme tam přáníčka dětí z 12 dětských domovů, včetně 2 kojeneckých ústavů. A děti si napíšou přáníčko, co by chtěli pod stromeček a ty přáníčka my jim se pokoušíme splnit. Zatím nám to vždycky podařilo. Je to náročný. Schánět dárky pro 500 dětí, je to záhul, ale je to radost veliká, když se podaří. A na Ježíška si zahrálo i statutární město Liberec. Ty nám leta pomáhají, otevírají stromek a jsem ráda, že jsou našimi partnery v tomhletom. Chodil k nám pan primátor, paní primátorka, dneska přišel pan náměstek a otevřel nám stromeček oficiálně a jedno přáníčko si vzal a splnil. Dáša, 18 let, notebook. Tak se jdeme podívat, co můžeme pro Dášu udělat. Jako magistrát jsme se zapojili. Slečně Dáše, které je 18 let, jsme koupili notebook. Nechal jsem se poradit v obchodě od zaměstnance. Předpokládám, že slečna potřebuje notebook pro spíše základní věci, nebyl tam žádný požadavek na nějakou speciální grafiku nebo něco podobného, takže jsme vybrali dárek takový, abych mohl ještě nějaký menší dárek koupit někomu jinému. Zajdete sem třeba i soukromně? Určitě přijdu i soukromně se svojí rodinou a něco společně vybereme. Zahájení obohatila přítomnost Čerta a Mikuláše a také vystoupení dětského pěveckého sboru a mažoretek. Petr Mikula, televize RTM. Čerty dělají pupupu, já se jich bát nebudu.